posílám vám pozdravy z Chorvatska celým vašim rodinám. Ukážeme vám cestu, jak z naší vily jdeme přímo k moři po schodech dolů. Tak se dívejte, jak to máme krásný. Takhle jdeme po schodech. No, ještě jsme je nespočítali. Takže takhle z naší vily vycházíme k moři. Po schodech, no, je to stejný jako v České republice. V Chorvatsku taky malujou, no možná, že to byli Češi, že tady udělali. Češi se musí všude zviditelnit, takže uděláme všude grafity, aby každý věděl, že tady byli Češi. Tady je taky víno, všude po cestě víno, limetky, fíky, kaktusy, aloe. A za chvilku budeme dole u moře. Takhle po schodech jdeme krásně dolů k moři, takže to nemáme daleko. Je to parádička. A už tam jsou i lidi na pláži. Takhle to budeme mít už krásně za sebou u moře. Fouká už větřík. Ráno to bylo skoro úplně klidný, no a než se vyhrabeme. Čau.